kariera.army.cz. To je možná i tvůj příběh. Pozice v armádě. Takže když už máte maturitu, můžete dostat hodnost, jdeme tomu rotního až praporčíka a tam už základní plat. Já vím, že není zase až někde tak důležitý mluvit o penězích, ale když dostanete 40 000 čistého měsíčně, zeptejte se rodičů, kolik oni berou. Kdo se z nich dovolí zaplatit hypotéku, aniž by neměl žádný ekonomický existenční problémy a tak dále. Tohle všechno armáda vám nabízí a nabízí vám to pravidelně. Ten zájem je velký, jenomže to jen tak někdo nesplní, protože jste na tom bídně. Jo, takže abyste měli představu, co potom po vás ta armáda bude chtít. Dneska si trošku zahřejeme, protáhneme se. To jinak v armádě se cvičí musado, je to směs korejských bojových umění, kde se hodně prolíná taekwondo, taekwondo a nevím co všechno. Jo, těch stylů v Koreji bylo strašně moc. Takže ten, kdo to vymyslel, z každého vzal něco a poskládal do toho systém, který se teď učí vojáci. České republiky. To je respektovaný hráč doma i ve světě. Armáda České republiky. To je nejnovější technika a výzbroj. Armáda České republiky. To je nadšení a nové výzvy. Armáda, to je jistota stabilního platu. Armáda, to je příběh a cesta. Tvoje cesta do Armády České republiky. To je kariera.army.cz. Připoj se k nám. Armáda České republiky. To je možná i tvůj příběh.